No já právě teď končím roční výcvik Gregorův a posunulo mě to hlavně ve dvou oblastech. Jednak ve vztahu k ženám, protože jsem si uvědomil, jaký místo má muž ve světě. To mi dřív nebylo moc zřejmé. A druhá věc, hodně mě to posunulo v tom, že dokážu víc cítit sám sebe, to, co chci, to, co potřebuji a dosahovat toho. Toho si cením obojího stejně a moc. A za to moc děkuji. Gregor má takovou metaforu, že s tím seberozvojem je to asi jako když do řeky sypeme pytel s pískem a ten pytel je pořád stejný a my to děláme dlouho a dlouho to vypadá, že se vůbec nic neděje a pak v jeden moment vidíme, že najednou v té vodě máme pod sebou jako pevnou zem, po který můžeme projít. A ta moje zkušenost s tímhletím výcvikem, kde jsem teďka asistoval a zároveň předtím jsem si tím prošel jako účastník, tak je přesně takováhle, že to jsou takový co modul, tak to jsou velmi jako vydatný pytle s pískem. Já jsem tady objevil to, že mám v sobě velký potenciál a začal jsem se tedy mít rád a přestávám se obviňovat za to, jak se chovám k jiným lidem, protože z velké části je to něco, co se dělo automaticky a já mu děkuju za to, že on je ten správný člověk, který to dokáže ve vás rozeznat, dokáže vytáhnout tu vaši bolest na povrch a dokáže s ní nějak pracovat. Já bych chtěl jen jednu jedinou věc a to, že jsem vlastně jako pohrdal takovými skupinami a myslel jsem, že mi nemají absolutně co dát. Ale to, co jsem našel v sobě díky Gregorovi a skupině, je fakt neuvěřitelné. Mě to hodně pomohlo oprášit takový to jádro mé osobnosti, to sebevědomí a to, že opravdu v životě mě to ukázalo, že když v životě něco chci dokázat, něco změnit, takže to opravdu sám na to mám ty nástroje a není potřeba je hledat někde v okolí, ale opravdu se podívat dovnitř, vytáhnout to na povrch a pak jít do akce. A to, co se mi strašně líbí, je ta komplexnost toho přístupu, protože my muži se tady učíme mimo jiný objevovat svoje jiné stránky, to znamená ženské kvality, vnitřní dítě a tak dál a všechny tyhle ty věci do sebe integrovat. Takže tohle to je jako mimořádně celistvý přístup a já to prostě miluju.